nejlíp vyzdobená rybářská prodejna široko daleko. No, prostě nemá období. No, já jsem na místě. Hele, LK Bites, jako prodejna nádherná. Jo, nekecej. Nekecej, Record Corner. Peperimu. No, holubí holinka. Čau rybáři, čau rybářky, Petru zdar, zdraví tě Kubák, ahoj, zdravím tebe, tebe, tebe a tebe taky. A přátelé, je sobota, sice sobota, ale jedu do LK Bites, do 3 hodin mají v sobotu otevřeno. A proč jedu do LK Bites? Jedu do Přilouče, do LK Bites, abyste věděli, kde to je, mám to z Hradce kousek. A jedu si pro novej motor ke člunu, pro 65-liberní Haswing, určitě ho znáte, je to taková klasika, já jsem měl v minulosti možnost si Haswing vyzkoušet na starý vodě, tam měli 65-librový Haswing a mně se ten motor moc zamlouvá, jinak je to osvědčená klasika. A proč jedu do LK Bites? No, protože v LK Bites ho mají za nejvýhodnější cenu v současné chvíli, ho v LK Bites, jinak teďka jedu přes Labe, krása, jo, krása a jedu ke Krásovi. A hele, jedu si pro něj do LK Bites, protože ho mají za nejvýhodnější cenu, vychází na nějakých 7100 po registraci, ta klasická cena na internetu je něco kolem 8000 zhruba. A cena, proč jedu pro motor už teďka? No, protože ceny budou stoupat a já ho chci chytit ještě za nějakou normální cenu. Prostě s tou inflací jde všechno nahoru. Já mám zprávy, že i motory Haswing půjdou nahoru, takže si pro ně jedu zavčasu. Jo, kluci a holky, rybáři, rybářky, jsme tady. Jo, hoši, tohle je za mě nejlíp vyzdobená rybářská prodejna široko daleko. To prostě nemá období. No, já jsem na místě. Hele, LK Bites, jako prodejna nádherná. Kuci a holky, rybáři, rybářky, ještě jednou Petru zdar. Hele, jsem v LK Bites a jdem se společně podívat do prodejny. Nikdo tady není, takže je sobota. Takže to chytneme bez lidských obličejů a omrkneme, co tady všechno mají. Hele, jdem na věc. Jdem se podívat dovnitř. LK Bites. Dobrý den. A v rychlosti to tady prolítnu, to jsem si teďka narychlo domluvil, protože tady nikdo není a to je skvělá příležitost vám ukázat, jaký tady je sortiment. Podívejte, vláčecí věci, to mě moc jako nebere, protože moc nevláčím. Ale je tady to mraky, fakt to tady je naplněný. A trošku se to tady od minulého roku změnilo. A já vám chci hlavně ukázat, jsou tady jiné věci, než široko daleko různě na prodejnách. Mají tady ESPčko pro kapraře. A docela plnej regál kordy. Kordu baštím, to jsou super věci, ale mrknem na to ESPčko, protože to jsou věci, si myslím, že ty tady široko daleko ve východních Čechách nikde nejsou. Takže taková jakože krátká špionáž, když už tady jsem. Jo, hele, plastová kukuřice ESP, tu tady objednáváme. Jinak tyhle věci já vlastně vůbec jako neznám. Tady mají Marcela krmení, to si myslím, že je taky jenom tady. Málo kde tohle to vidím. A fakt jakože big vybavená prodejna.
ještě mrkneme, hele, tadyhle je nová místnost. Počkej, tady nebudu točit nějaký pořádek. Ale čekuj, nová místnost s těmihle těma většíma věcma. Jo, tohle je můj bejvalej člun, ten jsem dříve měl. Teďka už scháním něco se zrcadlem vzadu. A pro Haswinga jsem si přijel. Jo, akorát tohle je myslím 55. Jo, 55. Já jsem přijel pro 65. Jinak tady je nová místnost s futrálama, s podběrákama, s podložkama, se spacákama. Tyjo, nekecej. Bivak LK Bytes, hele, ten je dobrý, ten se mi líbí. Čověče, brolíčko, pěkný, moc pěkný. Takový skoro Fox Camo. Tady vidíte Foxe, tady vidíte LKčko. Super, jinak to je můj spacák, tenhle ten přesně používám. Takže, tohle je nová místnost tady. Myslím si, že by byla škoda, když už jsem tady, to nenatočit. A já si pro takovýhle věci radši jedu osobně, než to posílat dopravou. Ale nějaký, no, bombičky, těch je teďka všude málo. Lidi asi přemýšlej, že tím budou v zimě topit, nebo co. Jo, hele, plišový ryby nesmějí chybět. Jo, a mrkneme, podívej, cukrárna, Lukáše krásy. Tohle, hele, marshmallow, ne? Jinak opravdu pěkná prodejna. Podívej na to. Teďka nedávno jsem byl na návštěvě na Sahaře, tam se příští rok určitě chystám. Napište mě do komentářů, co si o tom myslíte. A jestli chcete vidět Saharu, jestli chcete, abych tam zajel. A největší mazec, hele. Nutrigo a cuc po cuc. Toho tady je kotel, všechno skladem, masakr. A ještě se mrkneme dozadu, hele. Dozadu tady, hele, touhle uličkou už jsem šel. Tohle je komplet LK Bytes Boilies. A vedle feedrový program plus, jakže se vyslovuje ten Drenen? Drenen, díky. Mám tady nápověru. Tyhle tady vidličky, člověče, takovýhle nerezový, to taky nikde moc nevidím, všude to je. Tohle je ukrajinská výroba, zajímavé, to už asi nebude, no. Podívej, to jsou takový ty jemnější věci. Peletky, feeder, metod feeder. Matrix, to je klasika, kde je Fox, tam je Matrix. A čekuji další místnost. Pruty, ty vole. Je toho tady hodně, no, je toho tady hodně, tady nějaký zbytky z Neše, než tady moc nedělaj. Tohle nevadí, to dělají zase jinde, prostě ten sortiment na těch prodejnách musí být rozdílný, aby byl důvod, proč tam vůbec je, tyjo, pěkný karbonový bobiny, člověče. Prologic. Jo, z Prologicu tady toho mají taky dost. Zajímáme nějaký Foxík, takže milovníci Foxu si tady taky vyberou. Hele, i ta taškovina, všechno, tady mají všechno od Foxe, člověče. Waterboxy, nebo tyhle ty... Zkrátka tyhle ty vodotěsný tašky, toho tady je kotel, hele, kotel, hoši. Fakt jako pěkná prodejna, Přelouč, jo, kdybyste nevěděli. A vlastně, když chytáte kolem Hradce, tak kolikrát ta Přelouč je blízko těm revírům, co chytáte, pokud chytáte ten směr pardubický. Jo, hele, jako tady bych si toho hodně vybral, nekecej. No tak, to je bejska přesně pro mě, hele. Až na to, že to je vláčecí značka, to je moc pěkná, hele, to se mi líbí, to je fakt pěkný. To bych si vzal i do města. Jo, hele, nekecej. LK Bytes trička, no tak to je pecka, hoši. Kulich LK Bytes, ten je roztomilej. No. Dobré. Takže takhle, takový rychlej průlet, dokud tady nikdo není. Nerad bych někoho točil. Hadříky. Jo, pěkná prodejna, velká. Richmanky tady je taky.
kterou uličkou jsem ještě neprošel. Je tady to opravdu moc. Hele, vláčicích nástrah. Jako masakr, kotel. Hodně moc nástrah, gumový, hele, woblery. Tyhle ty woblery ani neznám, Lucky John. No, tady vaše srdéčko pokře. Nekecej, tohle to je asi, člověče, to vypadá jako obal na Deeper. Zajímavé. A víceméně, máte to tady nabitý teda. Natlučený regály. Tady, hlavně to ESPčko pro kapraře chci zmínit, protože to tady fakt široko daleko nikde není. Mám dojem, že ESPčko dělá i navijáky. Nějaký jsem viděl na videích. Jo, pecka, hele. Super. A já už bych tady měl mít, hele, v krabici mám tady připravený 65-librový motor. Zajednal jsem to a jak říkám, tady v současné chvíli koupíte Husswing motory za ty nejlepší ceny po registraci na e-shopu. A takže jsem se zaregistroval a fičím. Hele, ještě jsem tady objevil takovýhle pěkný olůvka, sleduj. To jsou olova LK Byte. Ty jsou moc pěkný. To je prostě domakaný. Jo, nekecej, rekordkorn. Ten mám doma ještě ve starém balení. Jo, hele, docela hustá cena, ale rekordní kukuřice. Je, už tady jsou lidi, takže musím trochu tajně. Jo, taková krátká špionáž. To je esence, hoši. Hele, peperinu. Holubí hovínka. Sleduj. Rohlikáče LK Byte. Takže Lukáš Krása nejspíš po nocích navlíká nitě do rohlíku, hustý. Ne, to byl vtip samozřejmě, ale jo, vůbec jsem nevěděl, že rohlíkáče dělá i Lukáš Krása. Zajímavé. Jinak tady to je kotel, hele, kotel věcí. Kukuřička, ale tohle to je boží. Škoda, že je takhle strčený tady vzadu. Jinak teda nádherná řezba, mám tohle to strašně moc rád. To jsem tady teďka objevil, to asi nebude na prodej, hele. Ale je to super, moc se mi to líbí. Jo, tady Madcat pro Logic. Hele, je tady toho fakt jako kotel. Kotel, tady máme Mivardistan, klasika M-ko. To přelítnu, to mě zas tak nebaví. Další pro Logic. Jo, hele, naplněná prodejna. A kousek ze Sahary, to je ideál. Tak hele, motor mám. Hodím to do auta, valím, fičím. Motor už mám v kufru a vy se asi budete ptát, proč motor, proč člun, když tak rád používám RC lodičku. Přátelé, strašně rád zavážím RC lodičkou, ale ten člun v případě třeba toho opatovického písníku, kam strašně rád jezdím a odkud je většina mých videí, tak vlastně já jsem přišel na to, že o nějaký ryby přijdu a není jich málo a přišel jsem letos o docela dost pěkných velkých kaprů, což uvidíte v dalších videích, který mám připravený třeba na zimu. A hod, prostě ten člun na zdolávání potřebuju. Samozřejmě budu člunem i zavážet, proto jsem vzal tenhle ten silnější motor a
proč Huswing? Hele, to je osvědčená věc, to jsou motory, které prostě makají, minimum problémů s nima, musím to zaklepat, než si ho vyzkoušíme, tak doufám, že funguje, samozřejmě, hele, jak dojedu, tak ho vyzkoušíme, ale prvoplánově motor bude ke člunu, člun zatím teďka scháním, protože čluny, ty, co bych chtěl, tak nejsou moc skladem nikde a prostě kvůli zdolávání, kvůli bezpečnému zdolání ryby chci mít na opaťáku člun, myslím si, že to je, dává to smysl. Nic, hele, já fičím, valím, jedu a jakmile dojedu, jedu na členský revír a jakmile dojedu, přátelé, tak se na motor mrknem. Tak dívej, motor jsem dovez. Trošku sprchlo, proto mám mokrý bodky, ale jdem se na něj podívat. Jdem se podívat, co je v balení. Už jsme to odvírali na prodejně, takže to je rozříznutý. Ale, hele. No, člověče, je to pořádně zabalený. Motor samotný, tady je takhle ovládání. Ale já to jdu vybalit, 3, 2, 1, šup. No a když to takhle vytáhnu z té krabice, je to tam opravdu napevno je to obložený kartonem. Plus ještě na ose motoru je tady takováhle ochrana, dali si se zabalením opravdu záležet. Tak v balení najdete samotný motor, najdete tam 3listou vrtuli. U některých motorů jsou dvoulistý, tady je 3listá a najdete tady takovouhle montážní sadu, kde jsou vlastně matice k té vrtuli, nějaký podložky. Myslím si, že tam je i náhradní matice, u mýho předešlého Huswingu byla náhradní matice a pak tady je takovýhle dotahovací kříž. Takže teoreticky by to mělo být sestavitelný u vody. Jinak je to tenhle ten motor. No já to jdu složit a ukážeme si ho, jak vypadá sestavený a zbavený všech igelitů. A motor je v kuse, našrouboval jsem akorát vrtuli, jinak všechno bylo připravené k použití tu vrtuli. Našroubujete tady tím, vlastně jenom nasadíte a zatáhnete tady matku, takže to je úplně jednoduchý. Pak tady máte pítlíček, kde jsou náhradní dvě matky, náhradní dvě podložky, náhradní takovejhle čep, kterým je ta vrtule vevnitř taky zajištěná. To je bonus, tohleto. Jinak jsem zvyklý už z minula, že tam, kde Huswingy prodávají, jde koupit ty náhradní vrtule. Může se občas stát, že se vám třeba povolí matka, že vám třeba ta vrtule jako spadne z toho. Nebo sorry, ne vrtule, lodní šroub. No jinak motor je složený. Zlikviduju tady tenhle ten bordel, krabici. Je tam takovýhle manuálek, to bych vám měl asi taky ukázat. Tady je vlastně popsaný, jak po sobě dáváte jednotlivé podložky a matku. Jo, je to tady nakreslený s tím dotahovacím bazmekem. Tady jak to přidělat k lodi, jak to přidělat k baterce. Jinak u motoru Huswing je taková jedna specialita, nebo ani ne asi specialita, ale tady prostě ty kabely jsou opatřeny těma kroužkama na konci. Není tam žádný krokodýlek ani nic nacvakávacího na baterku, ale jsou tady tyhle dva kroužky. Což já řeším jednoduše, ustřihnu kabely, jako jsem to udělal u svého předešlého motoru, ustřihnu kabely a dám tam krokodýlky, jako jsou třeba na startovacích kabelech u auta. Něco v tom smyslu. Takže, hele, 65 Huswing doma, ještě vám ukážu, jestli to takhle opřu o ten polštářek, protože ze spoda
ze spoda toho motoru je takový křidílko. A motor z vrchu vypadá takhle. A máte tady ukazatel 100% nabití baterie, 50% nabití a 20% nabití baterie. To kvituju, protože třeba u RC lodičky jsem si zaplaval, protože tam vlastně ten ukazatel ukazoval jenom voltáž na baterce a to je takový matoucí. Jinak samozřejmě tenhle ten motor a to jeho ovládání, tuhle tu tyč, můžete nastavit, to je strašně jednoduchý. A je tady i jakýsi digitální spořič energie, což úplně nevím co je, ale jak říkám, tenhle motor jsem měl půjčený už, vyzkoušený ho mám a jezdil jsem s ním a prostě za mě v této cenovce je to v tomhle provedení top. Samozřejmě nejde to srovnávat s motory, jako jsou třeba Torqueeda, tam to je úplně něco jiného. Tak jo, přátelé, motor je doma, teď už jenom vychytat a vybrat ten správný člun. A já se s váma loučím. Petru zdar, zdraví vás Kubák, mějte se krásně a nezapomeňte, pokud se vám video líbilo, tak tady někde dole je like nebo díky. Nezapomeňte na odběr a samozřejmě zvoneček, ať nepřijdete o žádný další rybářský video. Petru zdar. Neberem hákem, rybaříme s Kubákem, a kdybychom s ní náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Když jsem někdy ztracen, nevadí, je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí. Vždycky mi na ústech úsměv naladí. Nejde v tom o žádné excesy, my jen po stopách a projdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem, a kdybychom s ní náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Vyrážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude sto pro ok. Už za míň nežli za chvil pár uslyšíme Petru vzda, sleduju jeho kanál víc než rok, teda sedu. Když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde sedět u vody. Díky ti za typu sdílení. My to neberem hákem, rybaříme s Kubákem.